Hezkej. Dělej! Nekecáde, mu to. A to je jedno. To se že by byl kurva. Uberte jenom na vás vysky, to musí. Dneska ty si čas započnou ještě. Ty 2 minuty, ale to fakt jo, takže dřív to písklo. Co netrápí. Můžu to tam dát? To budeš dopíjet? Nebudu nic dopíjet. Co kulhá? Kdo? Štěpán. Kulhá teďka.